Čus, zase Šuriky, dneska Šuriky z našeho Simulatoru, zase s Martinem. Ahoj. A jak si můžete všimnout, máme v rukách takovýhle úplně, no prostě, kodem ty ozmrzliny, jednoduše. Dneska tady máme zmrzlinový simulátor, ve kterém momentálně tady budeme sbírat nějaký zmrzliny a budeme stakovat na ten náš kornout, co máme momentálně u sebe. A právě, že můžeme jako mít úplně tak až velký zmrzliny, že prostě to bude úplně totálně jde do nebe, takže nevím, jak moc velký přesně zmrzliny budou, ale bude to podle mě až moc velký. Nicméně, když potom nastakujeme ty zmrzky, ani třeba nevím, k čemu je ten konťák, teda to potom asi zjistíme. Nebo jestli to možná asi bude tak. Nějaká příloha, nebo to asi nebude příloha, předpokládám. No, pak tu zmrzlinu můžeme prodat tady u toho ice cream merchanta, z kterého teprve získáme právě prachy. A můžeme kupovat zase nějaký samozřejmě věci, takže jsem na to celkem zvědavej, jestli se ta zmrzlina tady bude jako někde spavnovat nebo jak, uvidíme. Takže asi tak, lidi, určitě hoďte like, jak to znáte, když tady bude prostě klasický 800 likeů, bude to fakt paráda. A můžu se do toho vrhnout, dáme tady rovnou že start a jo, počkej, ty takhle dostaneš ice cream scoop a oni tady se budou stakovat takhle ty věci, počkej, jak to... Když to máš takhle zničit. Mám to. Kámo, už se mi tam trošičku, já už jsem to prodal, aha, já jsem si říkal, proč mi to zmizelo. Ale už se mi tam ukázala nějaká ta zmrzka, takže nice. Takže my to musíme takhle zničit. Já jsem si právě nebyl jistý, jak mu to jakoby přesně funguje, ale už mám dva kopečky. Nice. Já taky. A už mám třetí. Nice. Taky. Oh, hej, já jsem a fakt zvědavý, kolik těch maximálně těch kopců bude. Já se trošku jako bojím toho, aby potom ve finále to nedopadlo, že to prostě bude někdy úplně dodané až u toho limitu, víš co? Co můžeš mít nahoře. Ale to snad ne, ne? Jasný, no. A doufejme, že ne. Šest už jich mám. A je škoda, že se ti neukazuje, kolik máš těch kopečků třeba na tom X-baru. Aby si to nemusel neustále počítat, protože si jen vem, že za chviličku to budeš mít úplně přes tu obrazovku. A nebudeš vědět. No, teď se ti to dává do toho X-baru. No a já tam mám 26? To mi neříkej, že mám 26 kopečků. Ne, to nemáš 26 kopečků, ale on se to dělá asi pomocí prostě... Že čum, jak je velká? Čo. Jak už jí mám velkou prostě přes hlavu dokonce. To je what? Jako... Ale pokud jsi fakt tak línej se na to koukat, tak můžeš jít do inventáře a najít si na to a to vidíš. Pokud máš na sto... Pokud máš... Jo, už 11 tam mám. No. Nice, hele, já to jdu prodat. Kolik toho dostanu? Mám 400, potřebujeme 500 na prvního peta, takže ještě kousek. Koukám, že... Já si budu nakoupit nejdřív to, nějaký jídlo. Tady ta zmrzlina se stakovala už na sebe prostě ty dva barely. Jo, to jsem viděl taky, no. Boha. Jinak, máme tady samozřejmě tři lokace, takže dneska se koukneme lidi do první tady, což je tady tahleta. A potom se podíváme to samozřejmě do nějaký ještě jedný. Jako taková ta klasika, že jak to většinou jako no, děláme a příště se pak koukneme do těch ostatních dvou a uvidíme jako reálně, kdo tohoto dneska vyhraje, nebo dneska ne, jakože příště jako kdo to vyhraje, chápem se. U nás dneska, u vás příště. Ach, jo. Boha. A já koukám, že ty expy možná, ty je taky jakoby prodáváš. Protože mě jako potom, no a mě to zmizne. Takže jo, mám 640, hele, tak já to schválně koupit nějakýho prvního peta, tak uvidíme, ale 5 kilo, common egg, a co mi z toho padne? A, okej, okay, Zajda, ten mi auto, kámo, tak to je docela novinka, a ty když na něj, nebo, aha, je, dobře, já jsem teda očekával, že jenom když na něj namíříš, tak teď to nefunguje, tak to je divný. Mně se předtím ukazovalo, že když jsem jej namířil, tak najednou z ničeho nic mi sám od sebe řekl, nad sebou měl bublinu, že co přesně umí, že mi tam ukázal, že let's jump. Oh nice, počkej, tak já se otevřu taky jen další, jo? Taky máš, nice. Takže máme jedno, hey, let's jump. Jedno a to samý, takže bohužel ani jeden z nás nemáme luck, takže nemůžem tady slavit, no. Jo. No, prostě taková ta klasika. Škoda, že třeba nemáš ani třeba tu lžičku ještě jinou. Že kdyby si dostal ještě jinou lžičku, jakože by si mohl koupit, jako upgradeovat, že by to prostě všechno šlo rychleji, tak by to bylo, myslím si, že bylo jako i daleko lepší, ale nevadí. Hele, podle mýho to stejně bude za chvilku, jakože budeme mít haste a prostě to bude totálně rychle. Jo, tak je pravda, vlastně ten haste, na ten jsem zapomněl. By mě zajímalo, co to je a ten ice cream scoop. Jo, diamond pickaxe, jasně, no, přetexturovaný. Co jsem říkal? No,
O, je to parádička. Vypadá to velmi zajímavé. Počkej, prodám to. A ještě 140 potřebu. Schválně, za jeden ten vykopaný mám jakoby v uvozovkách dole dva levely. Takže když to prodám, ok, dostanu 20. Takže tady máš jeden kopeček, jakoby ten, co vykopeš, tak máš za 10. No. Tak to je celkem málo. Krásný. Čekal bych víc. Tak to tak schválně kup vajíčko a uvidíš, co ti zase vyleze. O, let's jump. Dobře. Takže nám to pěkně začíná. Ano, ano. Jestli tady budeme půl hodiny kopat a budeme neustále dostávat let's jump, tak mi tady asi jebne, jako co si budem. Ale tak jdu pokusit své štěstí po druhé, tak schválně, hala, pojď. Prosím, luck. O, mám kraba. Feeling lucky, kámo. Nice. Tak dobrý, aspoň, já mám minus 60. Máš minus 60, to je krása. Já jsem si koupil jídlo, no právě, taky jsem si říkal, že WTF, proč mám minus 60. Tak hele, schválně já zkusím teďko 15 těch a jo, jde to daleko rychleji, dobře. jakože fakt dost to jde teďko. Takže zkus ještě vydělat teda prachy na dalšího, aby si dostal taky kraba, protože ať to máme jako ten díl aspoň jako nějak pospolu, taková ta klasika. Jasný. A nebo, no jako já bych třeba řekl, že já bych ti nějaký dal, viď, ale o to jako giveovat nejde, což je na prd. No nejde, no. Ono to většinou tak jako je, no. OK. Tak já jdu asi teda prodat zase a tím pádem asi si koupím zase nový vajíčko, protože už to tak vidím, že budu mít teďko tak 800, ne? Jo, aha. 1100. Krása, takže si koup dvě rovnou. No, hele, rovnou. Nebo já se kouknu ještě, co tam teda momentálně máme vedle. WTF, mám mráček. Let's run. Jak to, že mám mráček run? Dík, mráček neběhá. Jo, a já mám ty všechny základní, hele, už je mám hotový. Nice, tak počkej, tak já si otevřu, come on. Okej. Okay. Já už tím pádem jakoby nebudu kupovat teďko s týkom. Oh, krabík. Yes. Tak to máš teďko už taky jednoduchý, to už je paráda. Jo. Už jsme na tom stejně. Jinak já se kouknu už teda na tu druhou, na ten druhý level, kolik on reálně stojí. Ještě mám dát teda se tady vykopu samozřejmě, ať mám peníze. Mám dojem, že to bude stát takových 2,5 táců, což by zase neměl být nějaký velký extra problém. Přitom, když máme ten luck. A možná bychom se teda mohli rovnou kouknout teda do té další dimenze, uvidíme. Martin teda teď jak ještě musí nabrat nějaký prachy, já už ti tady asi nechám, já to zkusím prodat. Pokud by teda byl dostatek prachů na to. Ne, mám 1800, no, tak škoda, já jsem rovnou kouknout, hele, 2500 je cotton candy, zóna. Takže fakt jako kousíček jsem blízko tomu. Já jsem to rovnou prodal, neba. No, okej. Okay. Jako, nevypadá to prostě špatně. Že máš svoji vlastní zmrzlinu. Škoda, že akáci nemůžeš upgradeovat ten svůj cornout, to by mohlo být taky docela vtipný. Ano. Si vím, že kdyby si měl větší cornout, tak by se ti tam třeba vešlo více těch zmrzlin, že jo? No to se ti vyjde asi i do tohle standardního, no, jak no. To můžeš vidět třeba u mě. Právě, no. Tam, já si myslím, že mohlo to úplně jedno, jako jaký máš, no. Ha, okej. Okay. Cotton candy. Mám koupeno, takže Martin, jak s tím běhá? Ježišmarja, ty jich máš strašně moc u sebe. Já vím. Jedu vtipný, teďko, no, nice. Počkej, kámo, kolik to... Dobře, takže Martin si jde koupit novou zónu, předpokládám. No, až potom se koupím beta. Dobře, to bylo docela jako vtipný, jak jste jenom přišel nic na tě, prostě 2500, děkuji. A ok, tak já tam teda jdu. Tohle je teda zóna, která se jmenuje Cotton Candy, což je v překladu jakože cukrová vata, to, což je trošku jako jaký zvláštní, ale vypadá to, že teda tím pádem budeme mít jakože cukrovou vatu, nebo takhle, zmrzlinu s příchutí cukrový vaty, takhle jsem to chtěl říct. Takže celkem zajímavý, ale je škoda, že z toho nedostáváte třeba jiný barvy, to je třeba škoda, tak co bychom ještě chtěli, že jo. Prostě můžeme být aspoň za tohleto rádi, že? Přesně tak. A Martin má minus 190, takže můžeme jít i do minusu, jo?
To bys, vypadá to tak u jídla. To by se mohlo, jo, aha, u jídla. Já jsem chtěl říct, že by si toho dal využít a mohli bychom si nakoupit ty nejlepší věci, viď? Jako, rovnou. To bohužel ne. Škoda. 590, cože? Ty jsi koupil vajíčko ještě teď, nebo jak? Ne, já jsem koupil trošku více zmrzliny a vajíčka, padly mi samý kraby. A. O, nevadí, tak to kup a čus, ne? OK. Hele, já jdu už prodat zmrzlinu, jo, kterou jsem tam teďko nalútil. A vypadá to jako, že toho bude hodně, protože mám 54. level na tom. Takže 54 zmrzliny, jo. Jeska, no počkej, to není za stolik. 3300, teda jako mě jsem čekal, že toho dostanu daleko víc, no. A tak neva, hele, já jdu koupit Uncommon Egg, tak uvidíme. OK, dostal jsem nějakýho anděla. A, Kámo, já mám vlastně dneska docela velký štěstí, teda jako ti řeknu. Luck. Mám luck. Nice. Já to trošku nechápu toto, ale dobře. Tohle je trošku možná až podivný, jak... No, uvidíme, jak to dopadne dál teda. Já už to uvidím, že za chvíličku... teď budu mít štěstí a najednou v druhém kole se to potom úplně totálně obrátí a budu tady brečet. Většinou. No tak určitě. Možná. Jinak už má, ježiš, má se select, co to za mnou běží, kámo, ty ten anděl. Protože on lítá, víš co, on byl v té vejškový vzdálenosti, nebo víš co, ve vejšce prostě, jak máš v oči. A teď prostě se jen otočil, on tam začal běhat na mě a pět, co? Taky trošku nepříjemný, co si budem. OK, Martin, teďko koukám, že dostává prachy. Dva, pa, no, tak na, počkej, kámo, kolik těch peněz máš? Čtyři. OK. Trošku jsem nafarmil. Tak rovnou kup tu zónu a klidně ho potom... Kusím ty common eggy. No, právě ty eggy potom dej. Vlastně potřebuješ už jenom jedno, že? No. Krab. Zase. Oh. Krab. To si děláš srandu, ne? Mně nefunguje vajíčko? Ej, let's run. No to je to, co potřebujeme. Jo, dobrý. Takže máš všechno. Jinak pro info, já už mám 146 těch kounů, nebo kounů, těch zmrzlin na tom. Takže já když dám F5, tak já už to ani reálně skoro nevidím. Já se musím koukat jakoby dolů, abych to reálně viděl. Takže vypadá to, že čím jsme v lepší zóně, tak tím víc těch zmrzlin, nebo těch kopečků tam jakože dostáváte. Trošku jako zajímavý teda, jako abych se přiznal. No, já to půjdu asi prodat. Martin to tam aspoň může tamhle grindit. To, co jsem tam nechal. A uvidíme, jak tohoto teda jako dopadne. 192. level mám, jo, na tom, na té zmrzlině teďko. Pěkný, no. Teďko 202, protože jsem tady ještě sebral nějaký, co jste jí nechal. Tak schválně, kámo. Oh, kámo! Vidíš to? Pěkný, no. Co se děje? Co? 36 tisíc? To jsem tam fakt jenom chodil a prostě jsem sbíral a nic víc. Dobře, tak že bych si byl rare egg. Jako luck dvojka, no, co ti řeknu. Ta luck dvojka je fakt hodně hustá. No, mě teda zbývá Less Hungry a Speed dvojka, takže já jdu nejspíš ještě koupit teda Uncommon Egg. Ať máme všechny ty eggy, jo, chápeme se, ať máme ty... OK, Sněhulák. Less Hungry, dobře. A ještě poslední, co to teda bude, prosím. Jo, anděl. Feeling lucky, dobře. Tak to jsem potřeboval, tak jdeme dál. A jsme mám spoustu peněz a to tady zkoušet, že jo. Poník, let's run, OK. Takže jo, tohle bychom měli. V dalším potom kole koukám, že tam jsou jenom prostě vylepšené věci a potom tam je koukám, že flight, tak ten se teda nějak jako extra netěším, to mi přijde takový celkem o ničem ten flight. A tak uvidíme, jestli třeba tam budou nějaký v další té zóně nějaký lokace, na kterých opravdu budeš muset lítat nebo ne, hele, ukaž to. Jo, maximálně, že musíš tamhle nahoru, jinak mi ten flight trošičku přijde jako o ničem, ale nevadí. Nicméně, jak jsi na tom? Kolik máš peněz? Nebo já teď aktuálně mám 140. level. Ty kráso. Nechci říkat, že už to úplně v pohodě stačí na to. Já jsem kouknu schválně, kolik je zóna, jo. Ta je za 25, takže já už ji můžu koupit.
A ještě musím koupit vajíčka. No, to dáváš ty za 2000, hele. To fakt je úplně na pohodu. Jako, i kdyby si třeba myslíš, že dobrých 20 tisíc to dostaneš, a i kdyby si prostě tady měl 20 tisíc a musel to tam furt neustále ládovat, tak si myslím, že úplně v pohodě to dáš. Hele, tak schválně. Co? Jo, počkej, ty nemáš ten lak do hajzlu. Já nemám ten lak, no. Mně to nedošlo. No, nevadí. Nice, máš run? Run. Schválně, jestli budeš mít ještě anděla. Aha, takže... Dobře, takže nic. Teď máš anděla, ty lak. A, dobrý. A poslední už jenom. A, ok, takže ještě ne. Ještě ne. No, boha můj. Nevadí, lidi, já myslím, že já to asi ukončím, Martin to asi zase samozřejmě dogrindí tady tohleto, to je na prd, ale teď už to bude fakt jako rychlý, když prostě máš ten luck, teď to budeš píš fakt jako za chviličku. Přesně tak. A jako uvidíme, co fakt jako se na nás bude těšit příště, protože jestli takhle jdou rychle prachy, že jako já tam chviličku jako beru prachy a najdu mám 30 táců, tak toho to bude jako hodně rychlý. Myslím si, že příště to bude taky do takových 5 minut, ne? To zase jako se dá. Ale... No tak určitě. A pak, cože? To je jedno. Dneska to bude všechno, uvidíme se příště a zatím. Čus. Ale...